Dobrý den, jmenuji se Dan Blaha a vítám vás ve střední škole profesora Vejdovského. Pojďte dál. Jsme školou se záběrem od mateřské školy až po maturitní obory. Jsme zřízení podle paragrafu 16, to znamená, že se věnujeme i postiženým dětem. Naše škola nabízí z těch nejzajímavějších oborů, o které je velký zájem, je obor sportovní a rekondiční masér, který je jednak ve formě maturitní a jednak učňovský obor, tříletý. Další je to sociální činnost, která se věnuje, nebo naši absolventi odcházející z tohoto oboru, potom věnují se v zařízeních pro seniory péči o tyto klienty. Z těch ostatních oborů, které jsou součástí naší školy, jako jsou kuchařské práce, cukrářské práce, tak tito studenti vykonávají praxi ve stravovnách základních škol, případně na kolejích Univerzity Palackého. V rámci projektu začleňování poskytujeme pro studenty praktických škol. V rámci projektu se učí, aby byli začleněni do budoucího života a nezůstali doma rodičům na krku. To znamená, že se učí jednoduché manuální práce, zacvičují se, aby sehnali uplatnění na trhu práce a byli svým způsobem soběstační. Co se týče školy, tak bych chtěl poděkovat především panu řediteli a paní zástupkyni za vstřícnost při řešení různých problémů, které se vyskytují při studiu se zrakově postiženými osobami, ať už se jedná o přizpůsobení učební látky, o přizpůsobení kompenzačních pomůcek, využívání kompenzačních pomůcek celkově, co se týče výuky. Jsem tady hrozně moc šťastná. Úplně mě překvapili hrozně moc učitelů, jak vlastně jsou hrozně vstřícní a když vám něco nejde nebo nevíte, tak vám klidně pomůžou. Takže to se mi tady hrozně líbí. A jak s masážema, tak úplně i s ubytováním jsem se vším spokojená. Takže bych to tady za nic už nikdy nevyměnila. Naschledanou a děkuji.